Nyní tady máme další oceňovací techniku ohledně zásob a to je takzvané FIFO, to znamená First In, First Out. Jenom pro ty z vás, co hrajou fotbal, tak upozorňuji, že to není FIFA, ale FIFO. First In, First Out, tedy první dovnitř, první ven. Jinak řečeno, to, co šlo první dovnitř do toho skladu, tak taky půjde první ven. A až potom půjde to, co šlo zatím. Hned uvidíme. Takže, pojďme rovnou do toho. Máme tady teda počáteční zůstatek, 200 metrů za 60 korun, takže opět nějakých 12 000 korun. A těch 12 000 korun je teda, zase uvažujeme ty látky, takže dáme látka, nebo zboží si tady můžeme napsat, a počáteční zůstatek si dáme sem, takže 12 000 korun. Tak, jdeme dál. Nákup 300 metrů za 70 korun na metr. To znamená nějakých 21 000 korun, takže jak zase zaúčtujeme, no tak zase klasicky dodavatel 21 000 korun, všimněte si, že zatím je to pořád jedno a to samý a sem si taky dáme 21 000 korun, kde přijmeme tu látku domů na sklad, zase tu nemáme nějaký ten účet pořízení zboží, ten teď vynecháváme. Tak a teď to přijde. Vyskladnění 400 metrů. Když vyskladňuji 400 metrů, tak jsme si říkali první dovnitř, první ven. No a co šlo první dovnitř? No první vevnitř bylo tohleto. Takže já si vemu těch 200 metrů, to znamená těhle těch 200 metrů za 60 a ty si vyskladním, to znamená to je nějakých těch 12 000. No a potom, já chci ale vyskladnit 400 metrů, no a potom teda vemu z toho zbylýho, to znamená těch dalších 200 metrů vemu za těch 70. 200 metrů za 70. To znamená, jestli dobře počítám, to je nějakých 14 tisíc. Všimněte si, jak se to dělá, je to prostě první dovnitř, první ven. To, co šlo první dovnitř, tak to vyndáme a pokud ještě něco potřebujeme, tak to vememe z toho dalšího. To znamená, to, co tam bylo dřív, tak to jde taky dřív ven. Hotovo, tečka. Takže za kolik teda vyskladníme? Za 12 a za 14, takže za 26 tisíc. Tak, to znamená, tady si napíšeme 26 000, látka nám ubyde na straně dál a tady máme ten náš náklad a ten náklad půjde na 26 000 korun. Na má dáti. Tak, hotovo. A teď se ale musíme zeptat, takže tohle je vlastně tohle, a teď se musíme zeptat, kolik nám tam teda zbylo. No, těchto těch 200 metrů za 60 ty jsme dali všechny pryč, to je tohle, a z těch 300 metrů za 70 jsme dali 200 metrů za 70 pryč, protože jsme chtěli 400 metrů. No a tím pádem nám tam zbylo, kolik? Zbylo nám tam 100 metrů za 70. To znamená, to je tohleto, 100 metrů za 70, 200 metrů za 70 jsme dali pryč. Tak, OK, jdeme dál, 150 metrů za 90, to znamená zase 150 x 90, to znamená nějakých 13 500. Tak, takže máme 13 500. No a to prostě jsme nakoupili, takže nic speciálního. Dodavatel 13 500 a látka se nám navýší o 13 500 na má dáti. Tak, hotovo. No a teďkon, tady máme vyskladnit 200 metrů. Tak. A teďko, nám tam předtím zbylo 100 metrů za 70 a to je to, co nám tam zbylo z dřívejška a teď nově přišlo 150 za 90. A my máme první dovnitř, první ven. To, co tam bylo dřív, tak to musí taky dřív ven. To znamená, zbylo nám tam tohle a teď nám tam přibylo 150 metrů za 90. No ale já chci jenom 200 metrů, to znamená, já si vemu těch 100 metrů za 90, to je to, co tam bylo předtím. Což je nějakých 9000 korun. No a teďkon, teda pardon, 100 takhle za 70 a to je 7000 korun. Tak, teď to máme dobře. To je 100 za 70, to je těch, co nám tam zbylo. A teďkon z těch 150 za 90 si ještě musím stovku vzít, takže to je těch 100 metrů za 90. To znamená 9000 korun. Tak, to znamená 7000 a 9000, takže celkově vyskladníme za 16 000. Takže vyskladnění 200 metrů za
16 000 korun. No a vyskladnění zase 16 000 a náklady se zvednou o 16 000. Tak, hotovo. A kolik nám tam teda zbylo? No, těch 100 metrů za 70 jsme úplně zrušili, ty už jsme vyskladnili, a z těch 150 metrů za 90 jsme si vzali 100 za 90, takže nám tam zbývá 50 metrů za 90. No a pokud 59 za 50 za 90, to znamená, je to nějakých 4500. No a zase, když si spočítáme tohle, sečteme tyhle ty čísla, odečteme tyhle ty čísla, tak nám by mělo být 4500. Takže zkontroluju, vypadá to OK, že tady nám opravdu vyjde zase 4500. Takže by nám to mělo tadyhle sedět. Tak. Takže tímhletím způsobem se dělá to FIFO, to znamená first in, first out, že první dovnitř, první ven. Prostě to, co tam bylo dřív, tak to nejdřív tím toho se musíte zbavit. A potom teprve, když vám to, co tam bylo dřív, nestačí, tak potom šaháte do těch dalších, který vám tam teprve přijdou. Zase si všimnete, jak se nám tady navyšovala cena v tom příkladu, což pro nás taky bude potom v budoucnu důležitý, takže když tak si to jenom všimneme, jak to bylo, jedeme za 60, pak za 70, pak za 90, to znamená cena se navyšuje. A ještě bych tady rád upozornil na jednu věc. Všimněte si, kolik vlastně tady činí ty náklady. Ty náklady tady činí 26 000 až 16 000, takže suma vlastně těch nákladů je 42 tisíc. Když jsme měli vážený aritmetický průměr, to znamená, že se jednalo o ten příklad předtím, tak to bylo 42 480. My se k těm třem číslům za vážený aritmetický, nebo náklady za vážený aritmetický průměr, náklady za FIFO, který máme tady, a potom ještě náklady za, ten, za tu třetí variantu, za LIFO, to má last in first out, se ještě dostaneme. Teď, když tak si jenom zkusíme zapamatovat, že tady vždycky byly nějaký nákladový účty a že potom budeme řešit celkové množství těch nákladů a porovnáme si ty jednotlivé metody, schválně kolik díky těm metodám do těch nákladů jde. Potom si řekneme, proč to vlastně budeme dělat, ale tady jenom, aby jsme si jako pamatovali, že tam byl nějaký nákladový účet a že u každé té metody si takhle sečteme množství těch nákladů. Nemusíte zatím řešit proč, ale jenom potom na to, až v budoucnu navážeme.